to je Feroplu! Na zdar nový odpěj na stále to jsme rady. Točíme Happy Wheels, akorát jsme počkali to se na kouboje. Promiňte, že mě teď asi neslyšíte, ale je to hodně nedoufám. Na zvuku si možná moc nahlasu sluchátka. To nevadí, takže... Ne, to jsem udělal debilně, pardon. Počkáme si, jo, to je hra jedna, to je hra. Jo, ano, ano, flip. Ha ha. Jo, bacha. Můj synek. Žiju. Už ne. Ne. Když tak mi řekněte, no, já bych to chtěl zkoušet. Jestli ty zvuky jsou flip. Promiň, synku. Tak jsem tam mozek. Like pštros. Brzdit. Nezabijem ho, už mu. Dodžijem. To je těžká. Bam, čau ty. Ježiš, ty si zlomíš nohu, ty. Jo, aha, I'm cheater. Debil. Promiňte, já teď pouznu nahrávání. Jsem zpátky, promiňte, jsem si mutnul zvuky, protože, pardon, se mi zdálo, že je to příliš na hlas. A jdeme zase na to. Ale ne, to je bez zvuku, tyjo, co to je, to je fuj. Takže já zase ty zvuky zap... Ne, jo, like, boss. A tyhle zvuky jsou velmi otravné. Ano, s holtou to už dáváme. Synku! Ne, synku, synečku, ne, neutíkej. Dobře, bez... To se děje. Ano, vidíte, tyhle ty mají hodně lehké mozky. Asi hodně těžké mozky, takže moc přemýšlej. Což vy doma nedělejte, když je víkend, hlavně, to je nejhorší. Ne. Blbej Timmy. Já mu říkáme s kamarádama Timmy. On to je těžký. Ne, dobře, žiju. Jo, sice jsem jak housenka, ale žiju. Ne. Ej. Yes. A je. Možná vás ty zvuky budou otravný, ale tak... Ano, jako žížalka. Uiii. Ují, jak ti rovně, ují, ne, dolů, tak. Yeah, I'm cheater. Exit, tak dáme Beltrow. Pardon, jo. Žuj. Ne, co mi to bylo? What? Luck? Vidíte? Nebo mám luck jenom? Tak se mi to nějak laglo, pardon. Tak to restartnem. Když tak pro nás vyrobte nějaký level. Dít, no super, co na mě... Ha! Oh, jo.
Když tak pro nás vyrobte kdykoliv nějaký level, my budeme jen a jen rádi. Ano, takže pro nás můžete vyrobit kdykoliv level. A to si zahrajem. To příště zkusím. 3 baly, yes. Ne. Modrý se mi líbí, ten nechci poslat do prčic. No prd. Tak dobrý, už se... Víme, že modrý jsou fuj. Momentálně čekáme. Tak, chytíme. Uj. 3 baly, oh yeah, help. Help není, help je dobrý, ale trefit se je těžký. Dopr... Dele. Pardon, ale tohle je těžký baltrou. Uj, dělej. Čekáme si. Uj, co trefím, otazník? 5 balů, yes. Ne, jenom červený, to je fuj. Haha! Co to? Jo, jsem, vidíte, jaký jsem tracker. To je určitě nějaká Honda. Ne, díra. Ty. Tak ještě, naposledy, ano. Protože tohle, to auto se mi moc líbilo, to mě uchvatilo, takže to hraju znova, dělej. Jo, head. My head. Ne, otazník, ne. Help. Yes. Ha! Aha, tak je lepší trefit nejdřív help. Nemá to nějaký boosty? Nemá. Ano, jedeme v káře. Jo, pojď. Ne, ty jsi to nabořil, ty vole. Vidíte, jak už i vlaju, on už se na té v té káře neudrží, jo. Ou, oh, bůračka, ale to nevadí, pořád jedeme. A furt se mi to zvedá na zadní, koukejte, jo, a teď popřední. Ne, převrať to, ty vole. To je krpál, ne. Tak se ho dáme znova. Ano. Jo, přední kolo is best. Nic neví. Jo, přesný dopad. Zvuky. Do Olympy. Co? No, to jsem teda Olympik. Ty vě, oni se tam hrozně ty míče mačkají. Jo, dobrý. Oni jsou hrozně našu... Tak. Ty to je těžký, ono jsou ty míče docela těžký, tak ještě jedno. Oh, promiňte, jestli jste slyšeli nějaký tak... Oh. Ne. Ano. A je to tam. Gol, i dozadu. Gol dám, košu se mi taky povede dát. Chyť to. Je. Ne. Tak, chyť. Ej. Au. Ují. Tak poslední míč. Tak ještě jednou. Teď se nám to nějak nedaří. Úplně viděli jste, jak se... To si děláte asi pr... Budeme chyt. Chyť to. Tak ještě. Chyť to. Ach jo, ty blbé. Jubí. Ano, i se zlomenou nohou. Jsi fakt nej, boss. Aha, ono mě žere tohle. Ne. Tak jsme si dali gól, tak ještě. Ne. Ano, přesná. Hej, co to je? Žušlen má tlustý špeky. No, a gól. Dobře, ale se mnou ne. Tak, a pojď, jo, ují. Ne. Ty vy, jsi špek. Jo, jsem velký špek, jo, já se trefil. Bum.
Jo, jsou... A prdím na vás! Nebo přímo... Je, pardon. Ne, tak. Jdeme za pogouše. Easy, tak jo. Půjdeme jako bomba, jdu bomby. Tak. Tak jo, medium. Já chci být medium, sice anglicky neumím, ale chci být medium. Tak, ne ke kraji. Ano, jo, já jsem fakt hustý, já jsem hustý, boss, jubi. Nějaký chat? Tohle jsem nechtěl přestupovat. Ne, já se ničeho nebojím. Dobře. To překlopíte. Hele, ale to neštveš. Za chvilku tě vyměním. Zkušeně. Tak tohle jsem nepochopil. Nechci replay, já chci... Proč furt nejvám stihnout? Tak si dáme matku nezodpovědnou a já... Co ještě? Jo, ano. Letonský je v košíku. Tak a popředu. Jo. A chci, já chci čekat přesu. Jo. To si, ty vole, já nejde. Někdy příště. Hard, very hard. Dítě už je pryč. Druhý taky, já taky. Ne, já furt žiju, jo. Já jsem Chuck Norris. Moje kolo. Koupila jsem ho v bazaru. Jo, co to bylo? Koupila jsem moje nový kolo v bazaru a vítězství! Quiz for... Ne, quiz nechceme. All in one. Jo, takhle... Wester? Co je Wester? Jo, next level. Aha, ten je hned vedle Wester. Pojď. Aha. Takže haha je fuj, dobře, to už jsme říct. Zkušeně. Tady bude házení swordu. Jo, dědek to dostal. Jej, vítězství. Ano, cítíte, to se mnou vidí. To je úplně takový krásný pocit vítězství. Dáme si špekatici. To je krásavý. Damn it. Stejkáme. Upadla nám hlava, stejkáme a jsme pryč. To jsou ty ošklivé levely, kde musíme rejtovat a já tomu nevěřím. No, ty mi... O, jo! Co? Aha. Tatara. Tak jo. Rozjezd. Tak ještě. Promiňte mi. Uuuu.
Yes. Hehe. Ani jsem to nepotřeboval. Harpoon run. Damn it. Jetfall. Chci harpoon run. Damn it. Jo, to je dobrý, že tady můžu vybrat, co chci. Oh, to je takový pružný střeva. Já jsem rebel! Jo, pardon. Ne, ne, tam jsou miny, fuj. Jebe, ty mi. Mě plece do cesty, tady je tatínek, fuj. Ručka, jdu se spraví, neboj. Jo, zkušeně. Harpoon run. Bottle run down here. Deed. Damn it. Fuck deed. Thanks for playing. Opravdu je to deed. Ježuš, Maria, je čuji. Ano. Ty mi má zase klou hlavu, to nemá nic značené. Převrátíme to, jo. A salto, teď to rozstůrujeme. Tak když už jsem to rozbil. Cože? No co jako? No ale nevím. Aha, to jsem, to se nepochopil. Zkoušel jsem salto, no, nevadí. Zkusíme popředu. Dobře, zjistili jsme, že to je horší. Po záru se nám málem povedlo. Ty mi. Ano, touring, extra touring, pam, čau tete. A dál to nebudu říkat, to je... Zkušeně! Takže já si dám ten harpoon run. Ne. A dost! Takže 99 impossible. S tím jsme minule končili, tak teď to bude tak... Proč dammit? Do you need hand? Já ti nerozumím. Cože? Go here. Jsem to nevím. Broker. Brokolice nějaká brokolice. Je, to by nahoře dědek. Damn it. To mohlo bolet. Damn it. Ano. Jump. Jako opravdu. No tak nevadí. A proč jdeme? Jo, Matrix. Tak, jako Matrix. Tak tohle byl. Já si dám wave replay, to chci vidět. Ohohoho. Wait. Spustím ještě jednou, tak tohle bylo is best. Já si to nemůžu uložit, ještě, promiňte, že to pouštím, tak to chcela vidět zpomaleně. Tak tohle bylo fakt masec. Hele, ale teď už to nemusíš dělat. Vidíte to? Já žiju. Ani nevím, jak jsem to dal, ale žiju. Oh, my leg! Help dead. Tak jsem zabil oba. Oh, my leg! Help dead. Nechápu. Zahrajeme tak,
Santu jsme ještě neviděli. Hej, San... Au! Chytil ses aspoň. Aha. Takže ze Santou pomocí... ...sumě dítě. Jo, koukejte. Ne, fuj. Chyť se. Š. Klička, klička, zastavit. Jede. Furt žiju. Uchylný level, ale to nevadí. My uchylný věci máme rádi. No, máme 20 minut akorát. Takže abych to ukončil, takže pé děti, mé jediné.